to nečekala. A nechutná. To nečekala. Cože, jaký dítě? Pro boha, teta, co to melete? Když melu, tak melu. Teta, počkejte, pojďte na ty. Má to být s nějakou inženýrkou, dokonce s prachy. Cože? No, sama Milona mi to říkala, běž se zeptat. To není možné. To není možné. Kam pak, Mařenko? Žádám, Mařenko! Tak si ji sežerte sami tu vnuku. A ten krásná se mi nehybá. Pane Bože, to je ostuda. Pane Bože, to je ostuda. Dneska poteče krve. Blaženo, jak je to si jíte? A pravdu nebo tě tu humu na medu? Na mě, teta, moc nekřičte, jo. Se zeptejte někde jinde. Co zeptejte jinde? Ty si mluvila, jsou fuchtlí z Prahy. No, s inženýrkou, tej farovou. No a co jako má být? Co má být? Či je to dítě, se tě ptám? Jsem říkala, se zeptejte svýho zeťáka. Zeťáka. No, s Béďou taky mluvila ta inženýrka tej farova. A potom, když je ta venduška. Pane Bože, no. Pane Bože, to je podoba, jako když mu spr... No. To Ježíš, jen se podívej. To je to pravda. No. Podívejte se, co způsobí jedna fotografie malé hezké holčičky. Ještě, že ona nic neruší. Čau. Kde jsi byla? Co je to u sedláčka za David? Za Vencou přece. Co se stalo? A se ti pochlubí, dobíte tě dnes. Vůle ti osparchata nějakou čourou pleskou. Co se stalo? Co? Teď je to blbost. Mám to vám říkat furt dokola. Že se neslítíš takhle zapírat. Vlastní má mě hlát, jo, počí rovnou. Sama Miluna to říkala. A zeptej se v jezere, ve hlavně. No, jela dáma, scháněla se po něm. A i fotku mu tam nechala. Teď ta holka je celá, když se budu malý podívej na ten nosánek. Pokoj, prosím tě, nosánek, co jsi měl ty po mně, ne? Já tam už jsem hledat pořád přes hubu, tuhle postru nepřežiju. To je pořád s Milunou a teď nějakou čourou z Prahy, no? Co nějaký kesy tohle, to já jdu za ní. Nikam nepůjdeš. To bych ti radši nohy přerážela, než abys tam šla. Jinak se přizná sám? Čemu furt? Jak říkám, že jsem si jít neměl, tak jsem si jít neměl. A s Milunou a s Béňou si to vyřídím sám, to buďte ve starosti. Kam jdeš? Za ní. Zpátky tě říkám, Ležena. A tohle co ona dělá, teď jdem před veselkou, tohle co? Kam jdeš? Jen přes mojí vrtvolu! Mami! Komedie stará! Kostýnce v lednosti už dělá svou kostýnku! Pojď, jsi to nečku! Važeno! Tak čí je to teda dítě? Co pak já vím? Jeho je, čí by bylo! Jsou na to důkazy! Jedna fotka ještě nic neznamená. A Benca mi přísahal. To přísahal ten pravej, nikam nepůjdeš. Jinak se lidi podívají, to co se u nás děje, se ani v televizi nevymyslí. Tohle co to ona dělá teď? Teď jdem před veselkou, tohle co? Já hájím přes svoji holky a celý naši rodiny, před tím vaším, nechci říct ani co? No jen to řekni co? Bůh ví, jestli náš Benca nebyl jenom nějaký flaster, že jo? Pokoj, prosím tě. To se ví, že jo? Bůh ví,
rodiči, je to taky dítě. Třeba nemusí být ani vůbec tvoje. To je hruza, co tahají do té chalupy. Co jsi říkala? Pobabuj to! Pane, co jsi krevladnosti? Mami, to by nebylo divno, to bylo pane inženýre sem, pane inženýre tam. Celý okres ví, že jsi mu cpala holku do postele. Držte mě! Pusťte mě, já ti přetrhnu! Je pojď, čekni. Držte mě, nebo jste, držte mě! Ježišmarja, ona už dostává základ, Mariana jedna bláznivá. Ona to asi nějaká pravda stejně půjde, že jo? Pusťte mě. Já už to nemůžu vydržet, ale prostě. Čučte, cecilko, čučte. A teď si tu krajskou fuchty může klidně říct. On pro tebe blážil. Nebyla stejně žádná partie. Neponižuj se, paní inženýrka, to je něco. Auto má stuzek zů, úplně si jako šuper. Aspoň budeme moc konečně přistavit, že jo? Si nemysli. Když mi přistavíte, tak mi božko. A když mi výzory, tak my, kapličky. A když vidí dělivu, no, to se tak my. No to bude teda.